Lukostřelci z celého Česka přijeli o uplynulém víkendu změřit síly do haly Taje Slavia, kde se uskutečnilo mistrovství České republiky v halové lukostřelbě dospělých a také dorostu. Je to výjimečný závod právě ve své velikosti, protože doteďka se dály závody pouze a jenom dospělých a juniorů zvlášť, a tohle je dohromady. A další zajímavost je ještě ta, že tato hala byla po počátku vyprojektovaná, naplánovaná a postavená pro lukostřelbu. A teďka zhruba po těch 30 letech tady poprvé lukostřelci střílejí, takže to je taková zajímavost. Principem lukostřelby je střílet co nejpřesněji z různých vzdáleností do terče a zásahy získat co nejvíce bodů. Toto sportovní odvětví je především o ohromné koncentraci psychických sil a soustředěnosti v daný okamžik. Člověk si určitě musí dát jasný cíl a vlastně potom se na něho soustředit, tam všechno je vlastně o koncentraci, všechno kolem, všechny různé hluky, a tak musí už jít pryč, že už je to jenom o tom člověku a potom se vlastně musí soustředit na sebe, na tu techniku a všechno. Ale je to taky vlastně takové sklidnění, takové odreagování, aspoň já to tak beru, a proti škole je to určitě relax. Lukostřelba neboli střelba z luku je sportovní odvětví, jehož tradice je stará desítky tisíc let. Jedná se o samostatné sportovní odvětví a také o specifický olympijský sport.